Tak máme, vážení přátelé, po přestávce a já se teď pokusím spojit s panem Martinem Konvičkou. Už jsme spolu hovořili, snad už mu to bude fungovat, tak ho volám. Halo, halo, slyšíme se? No, to by mě, já slyším. Já taky slyším, takže dobrý večer, pane docente. Dobrý večer. Tak, první dotaz, který už jsem řešil teď nad dopisy posluchačů, pobouřilo jednání toho pana Petličky na sobotním pietním aktu v Lidicích, když tam nedovolil zástupcům nočních vlků, včetně poslance sněmovny parlamentu České republiky Foldiny, položit na to místo, pietní místo květiny a měl dvě podmínky. Buď si musí sundat nášivky s azbukou, anebo to musí položit někam jinam. Já se domnívám, že to nemá obdoby u nás. Tak co na to říkáte vy, pane docente? Tak já vidím, že už jsme v vysílání a takhle. Nejprve ještě jednou pozdravím posluchače. Dneska hovoříme z trošku netradičního prostředí, protože jsem v entomologickém terénu v takovém malém, milém hotýlku na Vysočině. Věřím a doufám, že nám vydrží spojení. A tím, že jste na mě takhle udeřil s dotazem, tak já vám úderně odpovím. Ano. Jsem přesvědčen, že soudruh Petlička je čurák. Jo. Je to, prosím vás pěkně, prostě čurák. A to prostě, nebudeme to dále rozvádět. Zkrátka a dobře, ruští občané, stejně jako občané všech ostatních postsovětských zemí, mají naprosto stejné právo uctít jaksi oběti nacismu jako každý jiný. A nejli ještě větší, protože samozřejmě takových Lidic bylo na území tehdejšího Sovětského svazu, byly desítky, stovky a tisíce. A jestliže tomu čurákovi vadila azbuka, tak bych zase jako připomněl, že to je jazyk nebo písmo jako každé jiné. U nás dokonce máme, že ano, ruskou menšinu, která se v azbuce dorozumívá, mají tady svoje kulturní centra a podobně. Takže ten člověk se dopustil prostě celé série nehorázností, pardon, já se musím trošku rozřečnit. A otázka je, co to vlastně je, to Petlička? Ty Lidice mu patří, nebo vždyť on tam je, jestli jsem tomu dobře porozuměl, já jsem to chytal, on tam je v pozici jakéhosi správce, něco ano, jako vrátný, ano, že? Ano, je to tak, že jo? Ano. Takže nevím, kdo je přesně zodpovědný, kdo je prostě nadřízený jeho, ale ve slušné zemi, a teď je úplně jedno, jestli v Česku, v Argentině, v Kongu, prostě když se takhle zachová nějakej čurácký vrátný, prosím vás pěkně, už budu slušný, jo? Já se potřebuji jenom, protože jste na mě opravdu vyrazil hodně ostře, tak má být na hodinu vyhozen. Na hodinu vyhozen. Je to prostě jako když vrátný nepustí návštěvníka do objektu, který je mu svěřen, předpokládám, že tam ti ruští občané nebyli ani opilí nebo netropili výtržnosti, že jo, byl to nakonec pietní akt. Zkrátka a dobře, ten chlap už teď má být na pracáku. Není-li na pracáku, je to záležitost, já nevím, jestli ministra kultury nebo Středočeského kraje, takže tady vyzývám, aby s tím rychle něco podnikli, protože kdyby se takhle prostě zachoval vrátný u nás na Akademii věd, tak opravdu letí na hodinu. Já se taky domnívám, že to bylo úplně přes čáru, nicméně teď je už petice proti němu, běhá po internetu, my jsme to taky podepsali, konkrétně to podepsala Soňa Zikmundová, tu petici za Svobodné rádio. A já jsem úmyslně hovořil přes čáru, použil jsem výrazy přes čáru. Tady žádné petice nemají být, to je prostě, co to je, jakýsi správce a petice proti němu, ten člověk prostě má letět. Ten se zachoval, jo, prakticky všechny ty svaté fetiše toho současného režimu porušil, že jo? Diskriminoval na základě národnosti, urazil, neplnil svou povinnost, jak si prostě má letět. Tady žádné petice nemají být nebo něco takového. Ten člověk prostě
má jít s platem na polovinu a má jít někam zametat chodníky, hotovo. On, prosím vás, ale on se choval přesně tak jako ústavní soud. Protože ústavní soud dal zapravdu hoteliérovi, já teďka nevím, jestli z Brna, nebo odkud to bylo. Z Ostravy. Tak pardon, omlouvám se Brňákům. Z Ostravy, který nutil občany Ruské federace, než je jako ubytoval, že musí podepsat prohlášení, že nesouhlasí s anexí Krymu. A ústavní soud, protože to šlo až k ústavnímu soudu, a ten mu dal v podstatě zapravdu. Tak kde to jsme, pane docente, kde to jsme? No tak jsme v jakémsi kabaretním přehrávání studené války, že ano, kde vlastně si ti největší šašouni, kteří proti jaksi sovětské okupaci v 68. neřekli ani ně. Tady má ten ústavní soud, nebo někteří jeho soudci malinkou výjimku, to si přiznejme, ale v podstatě se tady vozíme po občanech jakési země za její, řekněme, politiku, navíc za její politiku dávnou, a je to zkrátka takové vytváření umělého nepřítele, kterého, já to vytváření umělého nepřítele naprosto chápu, je to pořád ten samý mechanismus, když prostě nějaká kultura, nějaká civilizace, nějaká společnost se dostává do problému, tak hledá umělého nepřítele, že ano. Nacistické Německo si našlo umělého nepřítele jaksi v židovských spoluobčanech. Můžeme si vymyslet asi v dějinách takových příkladů mnoho a mnoho. Je poněkud, až bych řekl, bizarní, že si toho umělého nepřítele děláme zrovna z Ruska nebo z Ruské federace. Protože i když si teď řekneme všechny ty špatné věci, které jsme od, řekněme, ruského nebo sovětského komunistického režimu museli snést, i když půjdeme třeba ještě dál a řekneme si, co já vím, že Rusové rádi pijí a bývají hluční, teď jsem naschvál zase absurdní, jo? Tak pořád to není nejmenší důvod se vozit po občanech typu nějakého turisty nebo obchodníka, který prostě se přijde ubytovat do hotelu. A už vůbec ne po jakémsi v podstatě spolku živé historie, nebo jak ty noční vlky nazvat, který se tady snaží připomínat ty historické události. Zkrátka, je to na jedné straně absurdní, na druhé straně je to taková ta myš, která řvala. Jo? To malinké 10milionové Česko, a ne Česko, ale pár uřvaných pitomců v tom malinkém 10milionovém Česku. Tady řve po tom velikánském Rusku, které, a to prosím nás pěkně si opravdu uvědomme, které má ve své historii temné stránky, jistě. I vůči naší zemi mělo temné stránky, jistě. Ale je to při nejmenším, teď se snažím na to dívat očima těch rusofobů, jo, těch petlíčků, je to při nejmenším, řekněme, na úrovni Německa. Jo? Nebudeme to srovnávat, nebudeme nic takového dělat, ale prostě je to zbabělé, je to trapné, je to směšné. Navíc to Rusko je od nás odděleno, mám pocit, dvěmi hranicemi, jo? Na rozdíl od toho Německa. Takže vykřikujeme si tady jako nějaký prostě prepubertální fracek přes dva ploty a tím pochopitelně děláme jenom zlou krev a opravdu nepřispíváme k nějakému rozumnému soužití, řekněme, národů v Evropě. Kde to jsme? No prostě v Absurdistánu a v Šaškicu. No. Slyšíme ono se to je, ono to je, slyšíme se dobře, já jsem pozorně poslouchal, já nerad přerušuju, takže jsem, ale slyším velmi dobře. A jde to do vysílání taky dobře. Ale co říkáte i na to, že oficiální politici, představitelé, bývalý viceprezident, vicepremiér Bělobrádek, Daniel Herman, zástupkyně bývalá ministryně za sociální demokracii a velvyslanec v Německu se zúčastňují sudetoněmeckých sjezdů třídenních a tam servilně, dokonce pan Herman je oslovuje, milí krajané, tak kde tohleto jsme, když víme, kdo podepisoval zakládací listinu sudetoněmeckého landsmanšaftu,
co to bylo za lidi, že tam byli vysoký důstojníci SS, vysoční političtí pracovníci NSDAP, byli tam pracovníci nebo příslušníci SD a podobných zločineckých organizací podle Mezinárodního soudu v Norimberku. A my jim tady takhle těmito našimi politiky a vlasti zráci lezeme do zadku. Jak se na tohle to dívat? To mě taky pobuřuje. No tak, jak se na to dívat? Samozřejmě každá, abych tak řekl, snaha přehodnotit výsledky druhé světové války je maximálně riskantní a maximálně nebezpečná. To víme. A mě by tady opravdu velice zajímalo, i když mě odpovědí se samozřejmě nedočkám, korne od blbečku typu Hermana nebo Bělobrátka, mě by opravdu zajímalo, jak by si jakési to majetkové narovnání, nebo o čem to oni pořád mluví, jak by si to úplně prakticky, věcně představovali. Jakože by přišli k těm lidem, kteří dneska žijou, já nevím, v Teplicích, nebo v Opavě, nebo v Broumově, a řekli by jim tak... to pole, ta zahrada, tady ten domeček už není váš, jo, to, a půjdete a dostanete, co dostanete vlastně, jakou pastoušku, nebo já totiž na jedné straně, samozřejmě, a to vás možná překvapím, ale na jedné straně si nějakým způsobem připouštím, že ti Němci tam žili 500 let a zvelebili tu krajinu a zůstali tam po nich, já nevím, památky, kamenné zdi, mosty a podobně, a že to visí a následné dosídlení let, kde opravdu znamenalo jakési spustnutí. Přiznejme si to, dívejme se na to teď těma očima těch Bělobrátků a Hermanů. Ale ti současní obyvatelé té oblasti už tam žijí 3 generace. To je věc, na kterou se tady poněkud jaksi zapomíná. Já jsem před časem pracoval zase entomologicky ve Slavkovském lese, potkával jsem se tam s lidmi, povídal, to je Slavkovský les, to je Karlovarsko širší, povídal jsem si tam o tom s místními lidmi a jeden takový chlapík, tak 70 let, mi vyprávěl vlastně, a říkám 70 let, dali jsme se do řeči, a on mi vyprávěl o tom, jak tam se svými rodiči přišel jako malé dítě. A říkal mi, hele, podívej se na mě, já jsem poslední generace, která si ještě tady, která tady vlastně přišla. Rozumíme si? Jistě, ano. Jo? A všichni tady ti kolem, a teď si můžeš myslet, mi říkat, co chceš o tom, jak to tady velebili nebo nevelebili a jak vypadají ta města, ale všichni tady ti kolem lidi to, jsou tady naprosto doma a mají tady zase kořeny. A já mám pocit, že to byli právě ti havlisti, kteří říkali, křivdu nelze napravovat další křivdou. Takže i když bychom připustili, že se, řekněme, v těch 40. letech ty věci mohly dít jinak, oni se nemohli dít jinak, jo? Byla nějaká dohoda velmocí, prostě nějak dopadla válka, byla nějaká zkušenost, nemohli se dít jinak. Ale i kdybychom si to připustili, tak budeme teda se dopouštět další křivdy, další série. A proč vlastně? Proč? Ti dnešní landsmanšaftové, jestli jim 50, tak mají k tomu kraji prostě mnohem menší vztah, už dávno menší vztah, než dnešní 50-letí čeští a moravští, teď já nevím, tepličáci, karlovaráci, mostečáci a podobně. To je třeba si uvědomit. Takže ti Hermanové a Bělobrátkové, oni si podle mě tuhle otázku nikdy nepoložili. Jo? To jednak proto, že nejsou schopni myslet, že jsou prostě kreténi, a jednak proto, že tam jde jednoznačně o prachy a o ty... Kdyby o prachy, jo? Já, pane redaktore, já vždycky říkám, kdyby si za to aspoň nechali prostě zaplatit pořádně, tak by to člověk tak nějak vždycky pochopil. Ale jim jde prostě opravdu o to plácání po zádech a o ty chlebíčky s falešným kaviárem, které na nějakých těch konferencích žerou. Prostě nad tím se nemá vůbec cenu nějak zamýšlet, nebo tak pojďme si povídat o něčem zábavnějším, než jsou tyhle ty nuly. No tak ono ještě jednu věc. Víte, co je taky zajímavé, že i naše veřejnost už jako za své vzala název té oblasti sudetské oblasti. Přičemž podle historických informací nebo z historie
nikdy předtím, než začali Němci, se to nenazývalo Sudetenland, Süddeutschland. To začali Němci, tam se vždycky hovořilo jako o českém pohraničí, ale název Sudety tam přitáhli právě tito Němci a my jako ovce se toho držíme a musím říct, jako sebekritický, že i já hovořím o Sudetech, ale přitom to není historický název této oblasti. To bylo české pohraničí. A... Tak to by mě za stolik neznepokojovalo. Podívejte se, existuje spousta, já teda vím o jedné, ale ono jich bude víc, živočichů a rostlin popsaných z té oblasti v 19. století, ale ne v na konci, ale prostě v průběhu 19. století, kteří nesou hrdě latinské jméno Sudetica, to znamená sudetský, to znamená to, ten název používán nějakým způsobem byl, ale on byl používán přísně geograficky v užším smyslu. To nebylo celé pohraničí, ale to byly severní pohoří, řekněme, severní pohraniční hory. A to se používá pořád v geografii. Takzvané východní Sudety jsou to kolem Jeseníků, a takzvané západní Sudety jsou to kolem Krkonoš, ale pozor, Sudety už nejsou Šumava, Novohradské hory, jižní Jihomoravská Vysočina a podobně. Jo, to hitlerčíci to jakoby rozšířili, ale pro ten krkonožsko-jesenický systém, tak řekněme, já nevím, od Teplic po Krnov, nebo tak nějak se to používalo vždycky, jo, to zase jo. Ale to jsou fakt detaily, které podle mě nemá smysl tady řešit. Tady je třeba jednoznačně říct, že za prvé je sporné, zda došlo ke křivdě, a za druhé křivdu nelze napravovat další a další křivdou. A za třetí, což je velice, velice zajímavé, my jsme, a pozor, nejenom my Češi, ale řekněme Evropa a lidstvo, tím vysídlením získalo taky jednu zajímavou hodnotu. A to jsou ty pusté nebo málo osídlené kraje typu Šumavy. Já nevím, jestli si to úplně uvědomují posluchači a takhle turisté a podobně, ale ty kraje by bývaly poměrně hustě osídleny. Tak jako řekněme, by se dali přirovnat, co se hustoty osídlení týče třeba ke Vsetínsku. A to, že dneska můžeme mít na Šumavě rysa a vlka a veliký národní park a jsme na to hrdí a jsme za to rádi, to je do značné míry zásluha vlastně toho vysídlení. A ten národní park nikdo nespochybňuje a nejen čeští, ale i němečtí a evropští vědci ho obdivují a říkají pustá zalesněná krajina uprostřed Evropy, jaký to unikát. Jo, určitě jste to taky někdy slyšel, tyhle sty. Ano, slyšel. Tyhle sty chválu. No, ano, bylo to svým způsobem, řekněme, drsné, ale takhle se to stalo. Tak chceme tenhle ten unikát teď zase teda jako zrušit, nebo co s tím budeme dělat? Jo, prostě za tu dobu mezi válkou a současností se nám tady prostě něco se ztratilo, ale něco se zase získalo. A vracet to prostě nejde a to by ti Bělobrátkové a podobně měli vědět. A rozhodně, ještě když už teda jsme se tak zašpekulovali, rozhodně by to způsobilo, myslím si, naprosté přeorání politických poměrů v zemi. Jakési odškodnění v podobě půdy, nebo já nevím, o co tady jde. A přeorání takového, to přeorání politických poměrů v zemi, myslím, takovým způsobem, že všichni ti obyvatelé Ústí a Teplic a prostě celého toho pásu pohraničního by prostě už nikdy nedali, prostě přestali by být loajální, řekněme, k polistopadovým poměrům. A pak by tady teprve nastala sympatie s Ruskem a tyhle ty věci, kterými dnešní dobrotrusové tak straší. A to by teprve byl mazec. Takhle asi. Nehledě na to, že vysídlovali po válce Němce na základě postupimské dohody nebo postupimské konference. Jistě. Mnozé státy, nejvíc jich odešlo z Polska. Ano. Nic se neděje. Hodně jich odechlo z Nizozemska, Belgie. Nic se neděje. Jenom u nás se neustále o to ti sudeťáci rvou a rejpají.
Čím to podle vás je? To bude prostě, pane redaktore, tím, že máme obzvláště kolaborantské pitomce v těch politických špičkách a mám obavy, že tady si ti hlupáci ani neuvědomují, že si zahrávají nejenom, řekněme, s poměry v Česku, ale právě v tom Polsku a podobně. A zatímco u nás, já vím, že to zní hrozně, ale řekněme, že by šlo o jakési hory v pohraničí, tak v Polsku by šlo o obrovský kus území státu. Z městy jako Wrocław, že jo, Poznání, Gdaňsk a podobně. A šlo by prostě o takový zásah do poměru jaksi politických, že si to opět, oni si prostě vůbec neuvědomují, s čím si tady zahrávají. Na druhé straně, abych to obrátil trošičku optimisticky, my samozřejmě víme, ať se nám to líbí nebo ne, že Německo se schyluje k jakémusi rozvalu, buď rozdělení nebo chaosu kosovského typu, řekněme. A ona přijde doba, když, teda já si nepřeju, aby to bylo, bych byl hrozně rád, aby to německý národ ustál a aby nějakým způsobem se s tou islamizací srovnal, aby ji potlačil. Ale nenastane-li tato situace, tak se zase můžeme dočkat těch německých rodin, jak vezou ten majetek na dvou kolácích a míří tentokrát na východ. A v tom případě, pokud by to byli němečtí patrioti ochotní bojovat, tak bych opravdu nebyl proti tomu, aby se usídlili, řekněme, v tom pohraničí nebo v těch nedosídlených nebo pustějších částech pohraničí. Ovšem, jaksi platbou nebo protislužbou by musela být vojenská služba v české armádě při obraně naší západní hranice. A loajalita samozřejmě. Samozřejmě loajalita. A ono k tomu nejspíše dojde, ale budou to pravděpodobně úplně jiní Němci, než ti, kteří dneska řvou o tom, jak tady byli prostě týraní. Já si taky myslím, a ono je dneska běžné, a já jsem se setkal se dvěma případy, kdy Němci před islamizací Berlína utíkají a kupovali si nemovitosti tady u nás v České republice, co nejdále od německých hranic. A když jsem se s jedním nebo se dvěma takovými lidmi bavil, tak oni říkali, že tam už měli strach o své děti, tam už měli strach o své ženy a tak se rozhodli, že půjdou do země, kde zatím se islamizaci brání, a tedy do České republiky. Takže ono, máte možná pravdu, že pokud ten vývoj půjde tak, jak jde, takže buď teda to, co říká pan doktor Hampel, že se tam bude muset ty státy rozdělit, a to nebude v klidu, to bude občanskou válkou na muslimskou a křesťanskou část, a nebo tam vzniknou občanské války, a nebo se ti Evropani podrobí a zislamizují a stanou se otroky. To je taky možný. Nikdy se nepodrobí všichni. Nikdy se nepodrobí všichni, takže prostě vzkaz Bělobrátkovi a spol. Ano, my asi brzo zase velkou německou menšinou nebo větší německou menšinou mít budeme, ale fakt to nebudou ti frajeři, kteří dneska tolik vykřikují, jak byli prostě týraní. Tak a to je podstatné sdělení, protože ti lidé, kteří sem utíkají z Německa už teď, a nejenom do České republiky. Do Maďarska jich hodně utíká, do Maďarska. Do Maďarska, a představte si, že mi říkal ten jeden člověk, s kterým jsem se bavil, že jeho přátelé utíkají do Ruska. Utekli do Ruska. Tomu se samozřejmě nejen nedivím, ona ta situace je ještě zvláštnější v tom, že o tom už jsme mluvili, to mám zase takovou informaci, která její zdroj tady nebudu říkat, ale že ruští strategové v podstatě s tady tou situaci počítají. A počítají s vlnami uprchlíků ze západní nebo prostě z té islamizované Evropy. A tím pádem počítají v tom smyslu, že to může být pro současné Rusko jakýsi civilizační přínos, tak jako to dělali ruští carové vždycky, jo? Že si zvali různé experty a techniky a řemeslníky z té západnější Evropy, takže nic nového pod sluncem jaksi. A současně, že to může napomoci
trošičku vyrovnat ruský demografický problém, protože Rusko prostě jen má málo lidí. Ano, takže ano, ano. Netvrdím, že to je nějaká oficiální politika, ale zkrátka, když jste ruský přemýšlivý strateg, tak vás to jako jedna z variant nemůže nenapadnout, abych tak řekl. A je spíše bizarní, že to nenapadá tady tyhle naše rusofoby a nedívají se na věc takhle. Oni prostě pořád se bojí nějaké ruské expanze, ale z hlediska toho Ruska, které je prázdné a pořád ještě má demografický problém, protože prostě se tam rodí málo lidí, i když s tím bojuje, jak může, tak pořád to ještě nemají prostě vyřešeno, tak z hlediska toho Ruska může být mnohem jednodušší způsob, než expandovat ven, prostě přijímat ty lidi dovnitř. Přejdeme k dalšímu problému, kde by mě zajímal váš názor, pane docente, a to je milion chvilek. Oni, už jsem dostal, zjistil informaci, že oni budou chtít pokračovat. Teď vyhrožoval ten člověk zrzavej, Minář se jmenuje, že na Letné jich tam bude jako v 89. a tak dále a tak dále. Ale oni prej se chystají na 17. listopadu v 30. výročí svrhnout tím masovými demonstracemi tuhle vládu. A já si říkám, do pěruna. V 89. roce jsem byl na náměstích a křičel jsem, že chci svobodné volby. Ale tihleti tady svobodné volby mají a oni je nechtějí uznat. Tak co to je? Ano, to je prostě v kostce ten hlavní problém, pochopitelně. Já si nemyslím, nebo takhle, fakt nechci předvídat, co se bude dít 17. listopadu, protože to je daleko. A záleží to na mnoha a mnoha tazích. Ale mohl bych tomu Minářovi nejprve vzkázat, že jestli chcou to mít na Letné, tak jako tehdy, tak jako v roce 89, tak by tam měl být hlavním řečníkem jistý Miloš Zeman, že ano. A protože Zemanův projev na Letné byl opravdu famózní a byl ano, jeden byl z nejlepších proslovů, které byly v listopadu 89 proneseny. Ale to jsou jenom takové žertíky. V tuto chvíli totiž to, že to jsou prostě spovykanci, kteří tady blbnou o svržení vlády, nemají sami plán B, ale pozor, to neznamená, že ten plán B nemá někdo za nimi. Ano. A dále si uvědomme, že ten Minář a tady ty postavičky prostě vystrčené dopředu opravdu jsou jenom malinké postavičky a Babišova Řepka a 400 milionů jsou opravdu jenom, já bych tak řekl, malinké záminečky. Oč tady jde, víme celou dobu, mluvíme o tom už po několikáté, je to prostě snaha rozvrátit V4. Ano. A pozor, opravdu ji otevřít té machometánské migraci. Ono to může znít bizarně, někdo si může říkat, ten Konvička zase straší, vždyť tady žádní nejsou a tohle z toho, ale uvědomme si, že to obsazování Evropy jaksi machometánama je dlouhodobá geopolitická, geostrategická záležitost. Ta jediná důležitá. Opravdu ta jediná důležitá, protože jestli budou nějaké sankce proti Rusku nebo nebudou a jestli bude Řepka nebo nebude a jestli prostě někdo se přihřeje, jako přibere nebo jak se odčerpá kousek nějaké dotace, to jsou malé věci, které lze prostě vyřešit, zvrátit, napravit, otočit, zaplatit, cokoliv s tím udělat, ale jakmile tady bude nová a úplně jinak fungující populace nebo populační segment, tak s tím se nedá udělat nic jiného, že jo? Nic už, to je nevratné. A tady bych ocitoval Lukáše Lhoťana, bývalého muslima, který, když před těmahle věcma varoval už před lety, tak s oblibou citovával, teď se podržte, Josifa Vysarionoviče Stalina. Ne, že bych si myslel, že Lukáš Lhoťan je stalinista, ale prostě někde přišel na ten citát a on se pro tu situaci velice hodil. Stalin říkával, vy asi víte, kam mířím. Ano, ano. Není člověk, není problém. Ale to, co dělají vlastně ti dnešní vítači a milion chvilkaři a Sorošové, je jakýsi opak toho Stalinova motta, že jo. Přivedeme vám lidi, přivedeme vám problém. A
s tím, že implicitně očekávají, že tady nikdo nebude jaksi mít razanci a sílu toho Stalina, aby ti lidi zase nebyli. Jo? Oni tady prostě budou a pak bude prostě ten problém a budou tady na věky, pokud nepřijde nějaký Stalin. A to já si nepřeju, prosím vás pěkně, milí posluchači. To já si hrozně moc nepřeju, aby tady museli přijít nějací Stalinové nebo jiní podobní, ale to je přesně to, k čemu nás tí milion chvilkáři a vítači a piráti a nevím kdo všechno ženou. Protože v západní Evropě už nemají možnost volby. Tam se mohou podvolit, anebo prostě budou muset najít ze svých řad toho Stalina. Tam nemají prostě už třetí cestu. Nebo čtvrtou, nebo pátou, nebo šestou. Já to prostě nás nechci a proto to tady nechci a to je ten důvod a proto se o mě říká, že jsem ten zlej, ale já naopak chci, aby tady ti zlí nebyli. No a tak ještě k těm milion chvilkařům. Bavím se, no, je to zajímavé, jak oni se teď chlubí třeba, že to bude nejdražší demonstrace v dějinách. Jo? To jste zaznamenal? Ano, zaznamenal. A... No, já tomu věřím, že to bude drahé, ale tak jako přemýšlím, že Rašín říkával, za službu vlasti se neplatí. A pokud tady máme revolucionáře, kteří si ale musí ty LED obrazovky půjčit a půjčit za komerční cenu, neřekněme za dovoz, jo, tak jaká asi je ta základna, z čeho to asi všechno vychází z jiného než z prostého kšeftu. My jsme taky dělali jako Blok proti islámu demonstrace a některé byly poměrně technicky náročné, ale ty věci byly levné, jo. Řekněme, samozřejmě jsme museli něco zaplatit pro nájmy a tak, ale bylo to za dovoz, jo, za benzín. V tomhletom stylu to jelo všechno, jde to zpětně ověřit samozřejmě, ale tady si jedou prostě komerční reklamky, komerční pronájmy, jo. Tohle to všechno, takže je to taková bizarní situace, kdy kluci milionoví chcou na jedné straně dělat revoluci a na druhé straně se musí dát vydělat těm zkamaráděným firmám, že jo. Takže to je taková prostě absurdita. Ale podstatné nebude, co Minář, podstatné nebude, co Letná, podstatné bude, co Babiš. Podstatné bude, co Babiš, zdali to ustojí, podstatné bude, co jeho koaliční partneři, zdali ho nepodrazí a podstatné bude, co prezident. A tady si teď dovolím takovou malinkou uštěpačnou poznámku, že nyní ti velcí hráči možná se znají a bude jim trošku líto, že tak dlouho přihlíželi, řekněme, cenzuře sociálních sítí. Jo, s tím mohl Babiš něco aspoň udělat, jenže mu to samozřejmě taky vyhovovalo. Ano, vyhovovalo. A nyní ti kluci zjistí, ti kluci vrcholoví političtí, že řekněme, možná by se jim hodila ta mobilizační síla těch různých blogerů a podobně, kteří tady, řekněme, jsou, rozhodně nepodporují milion chvilek, ale zda si budou pálit prsty za Babiše, to je otázka. Jo? To není vůbec jisté. To není vůbec jisté, protože si, abych tak řekl, od různých Babišů a Hamáčků taky vytrpěli svoje. Takže tak. Víte, ono, já jsem četl dneska velmi zajímavý názor. My jsme teď na křižovatce a máme obě dvě ty cesty, té křižovatky vedou do pekla. Buď, když se podpoří Andrej Babiš, tak se podpoří oligarcha, podpoří se jeho impérium, podpoří se jeho vejdělek, ale na druhou stranu on nechá národ žít. Když podpoříme proti oligarchovi a proti vydírání milion chvilek, tak umožníme dostat se k Lizu podobné týpky, jako byli Kalousek, Fiala a třeba o Kalousek, ten nás zadlužil úplně nejvíc ze všech ministrů, podobně jako Sobotka. A teď paborať. Lidé, kteří teď říkají, Babiš nám tady přidal 900 a my ho budeme podporovat, tak na to koukají selským rozumem. Mnohdy se jim to vyčítá, že se jim na jednu stranu dá 900 a na druhou stranu se jim to z peněženky zase tím, že se všechno zdraží, myslím, elektrika, voda, plyn, inflace, že se to zase sebere. Nicméně,
není ten selský rozum přece jenom ze staletí vycházející moudřejší? Protože no, co by nás čekalo? Nečekalo by nás nic lepšího, jenom horšího, a jenom by se k lizu, k moci, dostali ti hajzly, které jsme ve volbách nechtěli. Podívejte, já bych možná to viděl ještě trošičku jinak, tu křižovatku. Pochopitelně je těžké odhadnout, co Babiš, jo. Je, ale všimněme si, a o tom jsem mluvil už v době okolo parlamentních voleb a jsem docela pyšný, že jsem se tady v tom trefil. Všimněme si, že jak on je ideologicky nevyhraněný, řekněme, tak teď musí to své babišovství něčím naplnit. A všimněte si, čím on to naplňuje. Teď dáváme do závorky, zda to myslí upřímně a poctivě a co pro to dělá. Ale všimněme si, neimigraci, V4, pevné přátelství s Orbánem, že jo, nejnověji Istanbulskou smlouvu smetl se stolu, nebo nehezky o ní mluvil, spolupráce s Trumpem, spíše než teda s Bruselem, že jo, a úplně nejnověji, což mě osobně poměrně baví, dokonce ochrana přírody, ti nešťastní motýle. Motýle, a úplně nejnověji se začal zajímat o lékařské konopí. A psal mi včera kamarád a říká, ty jo, teď on jakoby četl prostě tvoje blogy. A já jsem se nad tím opravdu pousmál a říkám, myslíš, že to fakt čte? On říká, no on možná ne, ale jeho poradci. Já říkám, hele, tak pojďme jako tak 2-3 dny chválit islám a nadávat na Rusko a uvidíme, jak jsou ti poradci pilní třeba, jo. Samozřejmě to nebudeme dělat a samozřejmě si nemyslím, že by zatím byl nějaký konvička, ale co si opravdu myslím je, že se začal rozkoukávat, co vlastně ty aktivní voliče, teď myslím prostě aktivní občany, co vlastně ty aktivní občany trápí a zajímá. A najednou kouká, jo, že to je ta ekologie, příroda, že to možná je i ten stav zdravotnictví, že tady jsou možná i nějací liberálové, kteří nejsou úplní magoři, jo, a tak se rozkoukává, kde by se vrtnul. A to je prosím vás pěkně, pane redaktore, aspoň doufám, přesně ta situace, že ho ti dobrotrusové, že ho prostě ta kavárna tlačí na tu naši stranu. Prostě ona ho nechce, ta kavárna. Ona mu vystavila stopku. Ona z něho dělá ještě většího démona, než on je. Jo. A oni už nechcou jenom, co já vím, aby něco zaplatil, nebo tak. Oni chcou jeho hlavu, že ano. Ano. Oni prostě, nebo oni ho chcou zavřít, řekněme. Zlikvidovat, svrhnout. A to není situace, se kterou se dá jaksi vyjednávat a manévrovat. On byl celý život zvyklý manévrovat. A on samozřejmě bude dál manévrovat a bude dál švejkovat. Je se na to jako na zlovolného oligarchu, nebo jenom jako na zlovolného oligarchu. Dívejme se na to taky trošku tak, že ta antibabišiáda mu kolíkuje nějaký prostor, kam... Halo, slyšíme se teď? Já poslouchám pozorně. Tady mi píšou špatné spojení, varování. Ajajaj, moment. Možná... A teď se slyšíme? Zatím se slyšíme dobře. Dobře, doufejme, že to dobře dopadne. Kdyby něco, tak uděláme nějakou náhradní možnost. Takže ta antibabiš strana mu vykolíkovala nějaký prostor a shodou okolností je to ten náš prostor. Já myslím, že on tam osobně nikdy nechtěl být, ale už tam prostě je, tak hrajme s tím tak, jak to je. A máte pravdu, protože teď navrhla SPD na uvolněná, jedno z dvou uvolněných míst do Rady pro televizní a rozhlasové vysílání místopředsedu hnutí Dost, pana Michala Semína, a už vystartovali ČSAD, tedy ČSSD, já jim říkám ČSAD, ano, ano. Tak vystartovali s tím, že pokud poslanci ANO pro tohoto kandidáta SPD budou hlasovat, takže by to znamenalo konec koalice. Ale... No, to by.
To by byl tedy problém, že jo. Já jsem to samozřejmě sledoval, dokonce navzdory tomu, že kolem mě lítali ty motyle a musel jsem se jim věnovat, tak jsem sledoval tuhletu dnešní zábavičku velice pozorně. Protože okamžitě jsem zase viděl, jak se všichni vrhli na pana Semína jako na největšího zlouna a arcinácka a antisemitu a kýho čerta. Pokud nás náhodou poslouchá on nebo někdo z dostu, tak tady Michala nebo pana Semína srdečně zdravím. Já jsem samozřejmě se s panem Semínem, teď něco pro posluchače osobního, setkával, nesetkával, míjel tak nějak jako let, takže ano, ale víme o sobě. Je pravda, že v mnoha ohledech jsme si hodně rozdílní. On je tradicionalistický katolík, desítky let šťastně ženat s jednou paní, se kterou má, a teď nevím, jestli 8 nebo 9, prostě hroznou spoustu fotbalové mužstvo dětí, když to tak řeknu. A některé moje názory, třeba právě na liberalizaci marihuany a tak, pokládal téměř za kacířské. Mm-hmm. Ale nikdy jsme vůči sobě neměli nějakou animozitu nebo tak, jo? Vždycky jsme se jako rádi viděli, doufám, že i rádi četli. A je to hrozně zajímavé, protože on, řekněme, by v té radě reprezentoval tenhle ten typ občana, řekněme, dost konzervativního, usedlého, tačkovského, v tom nejlepším i možná nejhorším smyslu slova, všichni víme, co mám na mysli, prostě takového toho taťuldu, jo? Mm-hmm. A teď ta rada má samozřejmě reprezentovat všechny možné názorové proudy společnosti, ze zákona. A já jsem naprosto přesvědčen, že tam tenhle ten typ člověka patří. Stejně tak, jako tam patří, řekněme, nějaký bohemský velkoměstský liberál. Protože je to nakonec mediální rada a tam, jo, média mají zase prezentovat všechny možné pohledy na svět, aby byl svět v pořádku, aby ta média byla v pořádku. A takže najednou tenhle ten Semín, ten pan Semín, za to, že kdysi dávno řekl, co si v podstatě z biblické historie někde veřejně, jo, a sice řekl, já to tady snad to nepopletu, kde jsi se zmínil, že Židé nikdy nepřijali Ježíše Krista. Jo? Ano, to, kde jsi řekl. Jestli to dezinterpretuju, tak se moc omlouvám, ale zkusím to zopakovat. Že Židé nikdy nepřijali Ježíše Krista. A za tohle to prostě řečení, kterému by měli snad věřit všichni katolíci, protože to mají napsáno v evangeliích, a na kterém není žádné hodnocení, nic špatně, nic dobře, to je mu dneska, to je vytaženo z hlubokých hlubin, to prostě někdy před 15 lety někde plácl, jo, a říkáno o něm, že tady pomalu staví koncentrační tábory, ten pan Semín nebo něco takového. Jo. Pochopme, za tohle to tvrzení, které bylo, které prostě se píče v Janově evangeliu, jo, každý křesťan si to může tam přečíst, jo, a je jedno, jestli je to pravda, nebo není, je to prostě součást jaksi křesťanské věrouky, jo, a tak tohle je mu teď otloukáno o hlavu. Opravdu velmi usedlému, slušnému, tichému gentlemanovi. No. Láďa Jakl, kde šlo vlastně, je to jenom týden nebo dva zpátky, že jo, ano. Jiný člen té mediální rady, mají s panem Seminem hodně společnou věkově, oni budou generačně podobní, Láďa bude možná trošku starší, ale jinak zase je to opak, jo? Je to takový ten, ne opak, ale je prostě jiný, je to takový ten jako pivní bohem, rock, bývalý nebo pořád ještě rocker, jo? Nijak se nestydí s tím, nebo netají s tím, že se mu líbí, řekněme, mladý, hezký, ženský, jo? Normální chlápek, jo? A taky z něho udělali toho nácka, jo? Přitom takový ten normální chlápek z té hospody podle mě taky patří do té rady, když má reprezentovat prostě různé občanské nebo různé směry tady občanství. Takže koho by tam chtěli ti dobrotrusové teda? Koho by tam, jako kdo by tam měl být? Jo? Normální chlápek z hospody ne, normální tatík z kostela ne, to by tam měl být jenom ten Hamáček, nebo zbytek doplníme muslimy, nebo to je ta absurdita, do které se v podstatě ten režim dostává. Že už osekává jakoukoliv pluralitu. Jo?
Jakoukoliv. Víte, tam se ani nejedná o osobu pana Jakla, ani o osobu pana Semína. Tam se jedná jistě, o tam to... se jedná o tu pluralitu. Tam se jedná o to, že oni by tam prostě chtěli být nějaké kývací roboty. Chtěli by tam být své, ale hlavně jsou to oba kandidáti SPD, protože pan Hamáček dneska pana premiéra varoval, že přeci nemůže dopustit, aby se tam dostal pan Semín, jak by odešlo ČSSD a na vládu už se klepe SPD a to oni nemohou připustit, aby se dostali jako koaliční partner do té vlády SPD. Tady se jedná o strach z vlastenecké strany, která by mohla vystřídat ty vlastizrádce se sociální demokracie. A proto ano, ale jsou... zase tady je krásné, jak ta naše politika funguje, protože před nějakými 3-4 měsíci by pravděpodobně Babiš ani neváhal a nebyl by tam Jakl a neměl by šanci pan Semín. Ale tady došlo k nějaké k zajímavé věci mezi tím, že jo? A sice ta kavárenská fronta nasadila tomu Babišovi psí hlavu. A Česká televize je na něho sprostá systematicky a buntuje prostě do té antibabišiády a cenzurovala jeho vyjádření a podobně. A kolik to je, možná jsme si o tom povídali tady, že jo? Jsme říkali, on ten Babiš jak se začne mstít, pochopitelně, protože tohle si žádný chlap nenechá jako líbit pořád, že jo? Ano. Takhle se občurávat. A korne chlap, který vybudoval finanční impérium a umí prostě, chtě nechtě, musí umět hrát, tahat za ty zadní nitky a dělat různé kličky a podobně. A já myslím, že pokud teda ten Babiš opravdu se bude chtít předvést, tak by... Už bylo to hlasování? Už ještě ne, ne, bylo i první kolo hlasování. Pan Semín získal v tom prvním, bylo to tajné kolo, samozřejmě, tak získal 83 hlasů a ke zvolení bylo potřeba 89 hlasů. To znamená, že mu chybilo 6 hlasů. A právě proto vyjel pan Hamáček jak papírový čertík z krabičky a začal vykřikovat a vyhrožovat. Ale řekněte mi, pane docente, co brání tomu Babišovi, aby tomu Hamáčkovi, on nemusí sociální demokraty, on je nemá rád. On je musel no zase, podle mě to jeho švejkovství, jo? On se, nebo ta jeho snaha švejkovat, ta jeho snaha uhrát to za dobře i s tou Merklovou, i s tou řekněme vlasteneckou nebo V4 stranou. Nemusí se nám to líbit a možná je tady i Zemanův vliv, jo? Který, ano. Nemyslím si, že by Zeman miloval Hamáčka nebo sociální demokracii, ale že Zeman se možná taky to snaží hrát trošku na dvě strany. Takže ten Hamajda chudák si to možná ani neuvědomuje, ale on je takový ten nárazníkový mantinel, jo? O kterého ten Babiš může vystrčit vždycky dopředu proti té Merklové a podobně a říct, podívejte, tady to máme toho Hamajdu, že jo, a tak nám dejte pokoj. Možná, jo, nevím, jak to úplně přesně je, ale dovedu si představit, že Babiš se snaží odložit tu konfrontaci. Pokud mám dobré informace, tak zatím díky tomu, co se proti premiérovi děje, tak je tady dobrá zpráva, že spadla pod stůl Istanbulská smlouva a pravděpodobně ji tato vláda, tato sněmovna schvalovat nebude. Otázka je, jestli tato sněmovna, tato vláda dovládne až do konce volebního období, to znamená do roku 2021. To jako nevíme, ale moje otázka je jiná. Já jsem se dozvěděl, nebo respektive my s posluchači Svobodného rádia od člověka, který je v centru dění v Berlíně, v Německu, od Zdenka Chytry, že jsou velké tlaky na Merklovou a v podstatě už prý je to dohodnuté, že Merklová, i když to popírá, by mohla pustit kancelářské křeslo, stejně se jí kýve, a mohla by nahradit v čele Evropské komise Jean-Claude Junckera. A ta by samozřejmě v případě, kdyby Babiš vyskakoval, tak by se postarala o jeho pád. Takže Evropská komise, Evropská unie možná
A už jsou vidět i teď za Junckera, ještě už jsou vidět ty snahy těmi prvními nástřely toho auditu a takové volviny, že tady ta Evropská komise bude chtít ovlivnit politiku v České republice tak, aby se toho nenáviděného Babiše zbavili, aby se vykašlali na voliče a nějakým nedemokratickým majdanovským systémem tam dosadili ty, kteří jim lížou kliky třeba pana Kalouska nebo Schwarzenberga. Nemyslíte si? No tak bude válka. No, to je hrozně, já netvrdím, že zrovna po pádu Babiše bude, ale prostě ona bude. Jo? Podívejte se, ta Evropská komise nebo prostě ta bruselská oligarchie dělá všechno pro to, aby ji urychlila. Že jo? I ta Merkelová je tak extrémně nepopulární, vyjma teda úzké vrstvy v Německu, že to snad ani nejde říci více, jo? Že, ale zvolili ji tam. Prosím? Zvolili. No tak tam zvolí, no a teď ho zvolí, že jo, do čela té komise, ale ta komise bude mít čím dál tím menší vliv, že jo. No tak oni si myslí, že tady nějakým majdanovským způsobem se jim podaří vyměnit vládu, no tak ale potom to taky může mít postmajdanovské důsledky, jo. Já si nemyslím, že bychom tady po západních Čechách se proháněli tankovými pluky, to přece jenom jsme, máme trošku jinou tradici, ale chtějí neklid v srdci říše v podstatě na nejkratší spojnici mezi Berlínem a Vídní, tak ho mají, jo. Tohle to už nepovede k nějakému klidnému nebo řekněme smírnému řešení. Ta válka bude, pane redaktore. Já nevím, kdo s kým, kdy, to samozřejmě nevíme nikdo, kdybychom to věděli, tak si za to necháme dobře zaplatit oba dva, ale prostě bude. A to, co dělají evropské špičky, je prostě jenom urychlování a draždění hada bosou nohou a lití benzínu do ohně. Prostě nevaroval jste je, já jsem je varoval, všichni tady blogeři, nezávislí publicisté je varují pořád dokola, říkají stop, zastavte to, neblbněte, poslouchejte ty občany. No tak nevím, co ještě bychom měli dělat. Jo? Opravdu všemocní nejsme ani vy, ani já. Pane docente, z čeho já mám osobně strach, já jsem to říkal už dneska odpoledne, já jsem byl u toho, když se vymlátil Aeroflot. A já mám strach, když bude někde dav lidí, aby se tam, a tam ten Aeroflot začali mlátit, to je pro vás posluchači, to, kteří mě poslouchali, to vědí, tak to zopakuju. Ten Aeroflot začali vymlacovat dva kluci, mladí, naprosto stejných kožených bundách. Přinesli si tam z toho podchodu, co se tam budoval, ty dlažební kostky. A vhodili tam ty kostky a ten dav to rozbil. A já mám strach, aby se při těch milionech chvilek, aby se nestalo něco podobného. Aby ten dav nebyl sfanatizovaný a aby ten dav nezačal řádit, jako to začalo v Kyjevě, protože jsou informace neověřené, protože se to ověřit nedá, ale že podobní týpci, jako tam byli v tom Kyjevě a střídali do obou stran, takže by se mohli objevit i tady. A z toho já mám strach. Mohli, protože evropské špičky už zkrátka porušili úplně všechny slušné principy a pravidla. Své vlastní pravidla. Hrajou o obrovské věci, které my si ani nedovedeme představit. Ale budu tady malinko přece jenom optimista. Podívejte, když dělali poslední nácvik na Majdan, a to si oba dva pamatujeme, to bylo v únoru 2016 během hradčanské demonstrace bloku proti islámu, tak ti policajti, že jo, vedení mužem v hnědé bundě v jedné z těch malostranských ulic po sobě házeli, pamatujete si na to? Pamatuju, ano. Jaksi dlažebními kostkami z nějaké lehké plastové hmoty. Jo? Takže teď znovu podotýkám, my nevíme, čeho všeho je ten režim schopen, ale jak se zdá, tak ten režim je tak prohnilý, že do nějakých větších akcí, když se bude pouštět, tak je prostě zvorá.
Ale když už teda jsem za tím mikrofonem tady, tak bych využil té, prosil bych ty děcka z té druhé strany, teď myslím ty milion chvilkaře, ty, kteří půjdou na tu Letnou a podobně. Prosím, protože vím, že tam budou mít, budou tam prostě mladí lidi, které znám osobně, jo, já nevím, potkal jsem je někdy ve svém životě. Proto se na ně obracím a říkám jim, prosím vás, nenechte se vyprovokovat ani na té Letné, ani později. Protože to má pan redaktor a pamětníci pravdu, jakmile vypadla, řekněme, jakmile vyteče první kapka krve, větší, nemyslím nějakou oděrku, nebo padne první výstřel, tak už to nezastaví nikdo. Ano, takhle to začalo v Kyjevě. A z toho já mám strach, protože to je placené ze stejného zdroje, protože já jsem přesvědčen o tom, že tam jsou Serešovy peníze. A protože oni hrajou mnohem větší hru, než si prostě ti minářové dovedou představit. Ano. Oni hrajou velkou geopolitickou hru, v podstatě o budoucnost tohohle kontinentu. Že jo? My si tady, milion chvilkaři si myslí, že jde o nějakou Benešovou, nebo o nějaké dotace, nebo o něco takového. Ne, nejde. Nebo nějak, tady jde o prostě opravdu špinavou hru, ve které jste namočení proti své vůli nebo bez svého vědomí. A já koukám, že budeme mít za chvíli přestávku, já se přiznám, že se na ní těším jako docela dost, ale vy jste řekl Serešovi peníze, pane redaktore, a já bych k tomu připodotkl, že nedémonizujme tolik toho Sereše. On je samozřejmě hajzlík, jo. Ale uvědomme si, že on je to bohatý chlap a bohatí lidé neradí dávají své vlastní peníze. To nejsou jeho peníze, on jistě, je průtok. Jistě, on je prostě prostředník, bankéř. Ano, ano. Jo? A podle všeho to jsou peníze ropou páchnoucí. Ano. Jsou to peníze prostě, protože kdo má opravdu peněz na rozdávání, jo? Prostě nějaký tady šejdíř maďarský, který sice kdysi položil britskou banku, ale jinak je to v podstatě šejdíř třetí kategorie. Ne, přátelé, tihleti si nechají pro dolar koleno vrtat, jinak by nebyli tak bohatí, že jo? To je, jako byste chtěli po Babišovi peníze, taky vám nic nedá, jo? Ale ti, kdo opravdu mají peněz na zbyt, neznají jejich cenu a rozdávají je rádi, protože jsou k tomu jaksi vyzváni svým bohem, tak to jsou opravdu ti ropní šejkové. A o ty se tady hraje. O ty se tady hraje. A pro ně Česká republika není malý flíček na mapě. Jo? Pro ně je Česká republika, zkrátka dobře, ti chlapi a holky, prostě ty velké hlavy někde v tom Riádu nebo Kataru nebo Emirátech, nemusí znát příliš evropskou kulturu. Oni se podívají na mapu. Je to uprostřed Evropy, že jo, stejně daleko do Paříže jako do Varšavy, řekněme, hory, všechny řeky tady pramení, spousta železnic tudy vede, to prostě musí mít. Jinak by to byla letadlová loď vedle jejich Německa, že jo, nebo jak se na to budeme dívat. To znamená, to musí mít a o to se tady hraje. Ne o nějakých Babišových 450 milionů, pro boha. Já bych řekl ještě jednu věc, že se tady hraje. Když se správně řekl geopolitika, my jsme tady svědky v současné době, a to si necháme na potom, ale jenom to zmíním, tvrdého boje o ovládnutí Evropy na jedné straně Berlínem, potažmo Evropskou unii, a na druhé straně USA. Sféra vlivu. Ano, určitě. Tečou peníze. Oběma těma, nebo do obou dvou těch hráčů se motají všelijak špinavě ty zájmy i sám. Ano, ano, těch ropných magnátů. Které taky nejsou, v tom mají pravdu naši odpůrci, které taky nejsou jednotné jako monolit, že jo, oni se taky perou o to, kdo bude ten dominant v tom, kdo prostě urve více, že jo, kdo bude mít ten hlavní vliv, určitě. A je poněkud smutné, že tady naše střední Evropa na to čumí trošku jako tele z jara, že jsme uprostřed tohohle konfliktu bez armády, bez jasné bezpečnostní politiky, bez ozbrojeného obyvatelstva. S holýma rukama. Ale to je hold ta naivita, které tak rádi v našich dějinách podléháme. Tak, je to tak. Pane docente,
Těšíte se na přestávku, máte ji mít ve 8:45. Zůstaňte připomnený. A ve 8:45. Jasně, budu připojený, ale jsme domluvení. Ve 8:45 zase ozvu. Takže fajn. Zatím. Máme po přestávce. A já volám pana docenta Konvičku. Halo, slyšíme se? Pán docent Konvička je tady. Takže ještě jednou dobrý večer. A taky ovčerstven jsem se musel napít. Takže já bych ještě, než dáme prostor vám, vážení posluchači, tak bych měl ještě jeden dotaz na pana docenta. Pane docente, to jsme nedostali se k tomu minulém vstupu nebo v první hodině. Co říkáte na roli prezidenta Miloše Zemana? Já jsem čekal, jestli se nebude vyjadřovat k tomu, k těm milionům chvilkám a tak dále. A on jenom, co jsem se dočetl, radil panu premiérovi, že se s nimi nemá bavit. Na rozdíl od Hamáčka, který ho snažil se nutit s nimi jednat. A premiér to odmítl, že to nejsou partneři. Tak jak vidíte roli pana prezidenta v tomto problému milionů chvílek? Prostě hraje poker. Jo? On si samozřejmě musí uvědomovat nebezpečí, která tady jsou. Ale současně velice dobře ví, že ten útok je veden především na něj, ano. Že jaksi té nadnárodní kabale vadí více Zeman než nějaký prostě Babiš. A tak se drží zpátky a podívejte se, prezident Zeman už mnohokrát přesvědčil své okolí, že je špičkový hráč. Ano. A tak počkejme na jeho tahy a nedívme se, že s nima nejde jaksi do toho hřiště teď. Protože v podstatě člověk nemusí být špičkový hráč, aby věděl, že není důležité prostě potom v hřišti pobíhat, ale je důležité kopat ty góly. Tak on to ví moc dobře, protože podívejme se na pana senátora Lásku, který už má pohromadě 27 bodů, kterým chce připravit prezidenta Zemana o úřad, tedy impeachment u ústavního soudu. Myslíte si, že má šanci ten pán? Nechci to soudit, protože jsem tuhletu věc nějak podrobněji nesledoval a protože víme, že ústavní soud se chová, nebo to byl nejvyšší soud v té Ostravě, tam bych právě teď se nechci blamovat, jo? Ale mně stačí ten senátor Láska. To je líto, že jo? je těžké se zdržet komentáře, ale on prostě vypadá jako takový ten kluk, kterého na té základce málo byli a tak se všem mstí, jo. Já samozřejmě jsem si ho všiml, protože byl zvolen za Zelené a kdysi dávno, už je tím senátorem snad podruhé a posluchači asi vědí, že já bych sice Zeleným nikdy hlas nehodil, ale mnoha tradiční zelená témata už dávno Zelenými opuštěná, jsou mi blízká už z titulu mé profese přírodovědce. Že jo? Takže jsem se zajímal, kdo to je, ten člověk zvolený za ty Zelené už kdysi dávno. A já si ho pletu, a opravdu, když je vidím někde, tak si ho pletu s Gazdíkem. A ještě jeden tam je takový, taky ze stanu. Prostě nepoznám je od sebe. Ti chlápci jsou tak naprosto dokonale stejní, takové ty nepopsatelné výrazy, teda nevýrazy, jo, prostě mají bramboru tam, kde normálně lidi nosí obličej, že prostě jako, takže já myslím, že z těhle mraku bouře nebude. Jo. Já si to myslím taky. Máme tady telefon, dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchač Jaroslav z východních Čech, zdravím pana Kapale, vás i pana Konvičku. Zdravíme taky. Dobrý večer. Mám takový, dotaz, taky se chci zeptat pana Konvičky, ale chci říct asi to, že myslím si, že má pravdu v tom, že to, co se děje tady ohledně Babiše a těch demonstrací, že to je určitě jak zlikvidovat V4, protože jestli pan Konvička si myslí to, co si myslím já, že to začalo vlastně na Slovensku obětováním Kuciaka, novináře, potom to přešlo do Rakouska, jakási aféra, že se tam ministr bavil s nějakou ruskou, myslím, nebo co, přitom
právníci rakouský říkali, že to vůbec nebyla žádná aféra, že to bylo naprosto jakoby legální, že tam vůbec o nic nešlo. Teď je to u nás vlastně. No a zbývá tady ještě Polsko a Maďarsko, asi největší takový voříšky. Tak jenom se chci zeptat pana Konvičky, jestli to vidí taky tak. Děkuju a jednoznačně, promiňte, že vám do toho skáču. Jednoznačně to o tom mluvíme a píšeme v podstatě od začátku, s tím taky, že začali nejslabším článkem, že jo, tím Slovenskem, a o nic jiného, než o tu právě, o to zničení toho nezamusleného prostoru, řekněme, tady od samého začátku nejde. Ale tady bych byl trošičku optimista, abychom se zase tolik nebáli. Samozřejmě tragedií je, že pan Kuciak to nesl životem, tohle to všechno jsou strašné věci, ale podívejme se. Strache v Rakousku tu aféru už nyní je zjevné, že ustál. Sice tam budou předčasné volby, dějou se tam tyhle ty věci, ale on teď pravděpodobně vyhraje soud. Ti, kdo to na něho ušili, si ušijou obrovskou ostudu a svobodní z toho vyjdou posílení. Jsem o tom přesvědčen. Na Slovensku zvolili si tam sice tu blondýnu, že jo, ale o tom jsem taky psal a zkusím to tady zopakovat. Pro ty, kdo to neznají, podívejte se, ta klaka si může myslet, že blondýnou něco vyhráli, ale ta holka se teprve teď ocitne v ohni opravdové politiky. A najednou uvidí, a teď prostě vžijeme se do toho, zejména dámy posluchačky, zkuste se do toho vžít, že na těch jednáních už nebude mít kolem sebe ty poradce a ty loutkovodiče, bude mít za sebou, někde za dveřmi, jo, ale prostě ty jednání jsou mezi čtyřma očima, mezi osmi očima. A teď si představte, že se setká, řekněme, se slovenským, polským a českým prezidentem. Všichni víme, pozor, chtěl jsem říct maďarským, polským a českým prezidentem. Pozor, maďarský prezident není Orbán, ale Antal se mám pocit se jmenuje, ale je to takový vysoký, hezký opravdu chlap s knírkem, takový prostě typický Maďar. No a pak se setká s Merkelovou nebo Junckerem, jo? Nebo Macronem, jo? A pak se setká s Trumpem a pak se setká, co já vím, zase s nějakým pitomcem prostě z Bruselu, jo? A tady začnou hrát úplně jiné věci, než hráli dosud, jo? A já se opravdu nebojím toho, že by ten Antal a ten Zeman a ten že by to neuměli prostě s ní uhrát a že by ho neuměli spacifikovat tam, kde ho potřebujeme. Samozřejmě spolu se slovenskými voliči a podobně. Takže on se ten Sereš může snažit, jak chce, a tady tahle ta parta, ale oni prostě už, jim dochází střelivo. Jo. Prostě postavte vedle sebe Merkelovou a Orbána, to jsou premiéři, to je dobré přirovnání, a postavte mezi ně sebe. Jo? Kdokoliv ano, z vás. Ano. Tak ono se o prezidentovi předešlém Kiskovi ví, že se snažil házet vidle do V4 a nepodařilo se mu to. A myslím si, že ten byl, já nechci šahat do svědomí paní nové prezidentce Žaputové, ale myslím si, že ten byl daleko osílenější než ona, protože ona v podstatě je Mrs. Snowbody, nikdo nevěděl o ní dřív, takže máte asi pravdu, uvidíme, jak se bude vyrovnávat s těmito, opravdu s těmito jednáními. Uvidíme. Tak, a máme tady první dotaz s SMS-kou. Pane docente, co si myslíte o současné podobě kapitalismu, kdy se hlavním zdrojem zisku stalo dobývání renty a kdy společnost je nucena čím dál rychleji spotřebovávat, aby se mohlo vyrábět? Není to popření jeho původního smyslu a není to taky prapříčina všech současných problémů? Co přijde po něm? Co myslíte? Zdravím oba pány Pavla z Vysočiny. Paní Pavlo, zdravím vás momentálně taky z Vysočiny, ale máte samozřejmě pravdu. To, co se dneska, a vidím, že jste četla knihu doktora Hampla, ale současně to, co se děje s tím dnešním, řekněme, hospodářským systémem, je opravdu nevídaná bezprecedentní situace. A já bych ještě zdůraznil jednu věc, kterou si my asi uvědomujeme, ale málo se o ní mluví.
a to jsou záporné úrokové sazby. Nehledě na to, že peníze nejsou kryty zlatem, jo, ale záporné úrokové sazby, které v podstatě v Evropě fungují, znamenají, že si nelze nastřádat tak nějak legálně a bez opatrně, jo, tak, a přitom základem kapitalismu, opravdu základem kapitalismu toho 18., 19., 20. století byl ten drobný střádal, který měl ty peníze v bance a ta banka je zhodnocovala a on doufal. Já vím, že to zní jako klišé, ale tak to prostě vždycky bylo. Jo? To bylo to, co naši pradědečkové a dědečkové chtěli, jo? Postavit dům a uložit něco vnoučatům, koupit jim nějaké akcie nebo dluhopisy, aby mohli jít v klidu do hrobu. A to vytvářelo, proto se tomu kapitalismu říkalo kapitál, jo? Že peníze pracovali a dělali peníze. Dneska a že ten, kdo teda dokázal nějaké vydělat a neutratit, tak měl naději, že o generaci později se jeho rod, řekněme, bude mít trošičku lépe a tím pádem byl motivován k tomu šetřit, střádat, pracovat. Tohle to všechno se ztratilo. A dneska už tady máme jakýsi podivný hybridní systém, který, jaksi letadlo, které se řídí, nikdo nevíme kam. A přiznejme si jednu věc, a pokud čtete Hampla, tak já taky, takže tady ho ocituju, ona s tím je naprosto bezradná i ekonomická věda. Prostě chybí nám tady nový Adam Smith, který by tu současnou situaci popsal a poradil nám, co s ní. Takže je to, řekněme, akademicky doba fascinující, ale lidsky a národohospodářsky doba velice nebezpečná. A řídí se to, jak tvrdí pan profesor Petr Staněk, a je to připravené, a potvrdil to i ekonom, další ekonom, tedy Karel Janko, a umluvil o tom i Martin Kunštek, že ta krize, ohromná krize, je nevyhnutelná a teď se jedná jenom, kdy přijde. Pan profesor Staněk tvrdil ve své přednášce, že do roku 2021 ji tady máme, tak uvidíme, co to vyvede s těmi všemi peripetiemi, které jsou na to napojené, pane docente. Těch peripetií je obrovská spousta, ano. Samozřejmě, ale fakt mám obavy, že to teď nevyřešíme. Můžeme dělat jedno jediné, jak si zvyšovat si to, čemu se říká kvalifikace, ale to neznamená, kolik absolvuju kurzu, ale co umím, prostě opravit pračku, nebo nasekat dříví, nebo postavit zeď, jo? Co umím, a být prostě připraven na nejhorší, a půjde-li to prostě opravdu do špatného, tak nakonec jediné, co bude důležité, bude, co kdo umí. Ano, aby protože přežil. Opravdu se zdá, že nás čeká jakási fragmentace společnosti do, jo, že hrozně důležité budou rodiny, kruhy, semknuté kruhy přátel, lidi, kteří se na sebe mohou spolehnout, protože to je nakonec vždycky základ, z kterého se může ta civilizace nějak zase zvednout. Ale prosím vás, pojďme tohle téma teď opustit, to je na celý pořád a jasně, musel bych se na to připravit. Jasně, vezmeme další telefonát. Tak, dobrý večer, můžete hovořit. Slyšíme se. Ano, slyšíme se. Pane Vladimíre, u telefonu Hučky, já chci ještě volat, jestli každý vám budu volat, kvím tomu. Já jsem tady dneska volal paní starostce, paní Veronice Kellerové, a ona mě právě u telefonu, jsem chtěl zjistit bližší informace, co se tam vlastně stalo, tak ona mě právě řekla, že o této události se rozjedná až později, protože vás pak vynavala jiných záležitostmi potom a taky se byla zděšená, co se vlastně stalo, že a rozhodně mě řekla tu skutečnost, že vždycky to bylo tak, že si každý mohl mají učit památku k obětem lidských tragédií bez rozdílu na to, jestli jaký má politický názor a tak dále, ale že z letošního roku to tam převedl pan Filip Petrička, že to byla taky zvětšená, ale řekla mi, že se mám obrátit na paní Lemanovou, což je ředitelka toho lidského památníku, a ještě lépe na ministerstvo kultury. Ano. Takže asi tady víme, odkud vítr vane. Neprší.
že jo? Ano. Pane Bucký, díky za informaci a jestli tam budete volat, tak budeme zvědaví na to, co vám řeknou. Díky. Ano, tak já naschledanou. Naschledanou. Tak uvidíme, jak se to vyvrbí. Tady mám další otázku. Moc vás zdravím, pánové. Opět jako vždy úžasná poslouchána. Nemá pan Konvička bližší info k údajnému nočnímu lifterování arabášů letadly? V Německu je to každý čtvrtý krimigrant. Tuhle jsem viděl u Zenáče a říkám si, kde se to tu bere? Kdo jim to platí? Tomio snad bude interpelovat Al Hamáčka. Díky moc, zdravím, Petr z Prahy. Nemám víc blížších informací než posledně. Je těch indicí, když nedůkazu velice hodně, u toho Německa se o tom mluví už dávno. Kdo to platí? No tak ten, kdo platil, takhle. Jestliže se to děje, a v Německu se to s vysokou pravděpodobností děje, tak to platí prostě ti sami frajeři, kteří platili celý ten velký pochod v letech 14, 15, 16. Jo? Teď vzpomeňme si, kolik už vlastně se potvrdilo tehdejších fám. Například o tom, že ti kluci dostávali nabité kreditní karty na cestu, jo? Nějakým penězma na cestu. Tohle to všechno už se prostě prokázalo, to bylo o tom slyšení v maďarském parlamentu a podobně. Takže kdo by to platil? No, tu cestu předtím platil údajně Sereš, což jako samozřejmě nebyl Soroš, ale to jsme už se dohodli, prostě naftové peníze. A momentálně tu dopravu do Německa nejspíš platí prostě německá vláda, protože uvědomme si, že oni se prostě rozhodli to Německo zamuslit. A tak to prostě dělají. Že to stojí nějaké peníze, že to vede k poklesu životní úrovně, že to vede ke zdražování bydlení, že to vede k bezdomovectví mezi původním obyvatelstvem. To je všechno pravda samozřejmě, ale tak to chodí. Když vám okupuje zemi nová síla, tak jako to původní obyvatelstvo musí trpět. To tak vždycky bylo. A Němci si prostě budou muset uvědomit, že jejich administrativa, nechci říct ani vláda, ale jejich, řekněme, vysoká úřední místa pracují proti ním. Tak to prostě je. A dokud si to neuvědomí, tak to tak bude. Tak jenom k tomu, jestli tak bude Tomio interpelovat, Tomio to slíbil. A jinak ve čtvrtek tady budu mít pro Patra z Prahy i pro ostatní předsedu bezpečnostního výboru sněmovny, pana Radka Kotena. A budete se ho moc zeptat, já se ho na to budu ptát taky, protože ty informace už z Německa potvrdil německý mainstream a německé úřady, tedy policejní úřady, že se tam opravdu dovážejí ty letadla. A u nás to potvrdili očití svědci pracující, kteří mi to psali, kteří pracují na letišti, já znám dokonce i jména. A nechci je jmenovat, nemám od nich povolení a vím i jejich pracovní zařazení, takže a dokonce na některé mám spojení, kdyby potřeboval pan Koten jako šéf toho bezpečnostního výboru, takže to dostane k dispozici. Tak asi to k tomu, tohleto, ale děje se to, je to už potvrzené. Tady je vidět to prasáctví vlastně toho režimu, vlastně, protože oni co dělají? Takzvanou politiku hotových faktů. Že jo? Máme parlament, máme bezpečnostní výbor, máme všechny tyhle věci, ale mezi tím se vozí. Každý přivezený je dobrý, že jo? Prostě z hlediska zájmu tady jakýchsi. A vlastně se vracíme k tomu, o čem jsme mluvili v první hodině. Jakmile tady ti lidé budou, tak bude velice těžké se jich jakkoliv zbavit. Tady prostě to Stalinovo není člověk, není problém, zatím neumíme obrátit. A ta nezodpovědnost toho, řekněme, těch úřadů, těch hujerů, nebo já nevím koho, je naprosto šílená, protože tím uvrtají do obrovských problémů nejen domácí obyvatelstvo, ale vlastně i ty kluky, které sem vozí. Jo. Jasný. Mám tady další dotaz. Zdravím vás oba a mám dotaz na pana Kapala. Tradovalo se, že před Aeroflot někdo navezl hromadu kostek, když nebyl důvod. Podle vás si je přinesli odjinut a to znamená, že ta informace byla podvrh. Kdo jiný by měl vědět, jak to bylo, než přímý účastník? Pan Konvička je jako vždy výborný, píše Milan.
Já jsem byl, jenom pro vás, pane docente, já jsem byl kdysi u toho Aeroflotu, když se to vymlátilo, tak jenom pro pana Milana. Žádné kostky tam nebyly, ty kostky byly kousek dál, protože se stavěl a dláždil se tam podchod. Pod tím. Jasně, a teď prostě bychom se mohli zamotávat do toho, jestli je kousek 50 metrů nebo 100 metrů, tak. Ale někde tam prostě byly. No. Před Aeroflotem žádné kostky nebyly, já tam byl. A ty kluci si je přinesli a ten dav tam potom se rozeběhl, protože to tam bylo vidět, a ty kostky bral. Takže jestli tam někde byla, že tam někdo přivezl hromadu kostek, tak to není pravda, já jsem tam byl a můžu vám říct, že ty kostky byly kousek dál, jestli to bylo 50 metrů, tak je to hodně od toho, u toho průchodu. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Opět zajímavá diskuze. Pane docente Konvičko, jak to v naší republice stále housne, tak se mi líbil váš pohled k situaci celkově a ve vládě. Děkuji vám oběma, Iva. Takže já to trošku rozšířím. A teďka bych rád, kdybyste si zavěštil z křišťálové koule. Byť jste, jste přírodovědec a ne prognostik. Pane docente, myslíte si, že to premiér ustojí, anebo že padne vláda a budou následovat další kroky, o kterých ty milion chvílek neví vůbec nic, oni totiž nemají vůbec to B, to vědí ty za nimi. Já si myslím, že to ustojí, ale není vyloučeno, že vláda padne a budou další volby. Ale z mnoha důvodů si myslím, že to ustojí. A sice ten hlavní důvod je, že ti milion chvilkáři se čím dál tím více podle mě diskreditují. Řeknu vám, jsme tam pořád? Jsme tady pořád, já už jsem vzal telefon a pán chce hovořit, ale vydržte. Jenom taková maličkost. Politika se skládá z maličkosti. Řeknu vám jednu věc, kterou jsem dneska slyšel. No, takže Pražská divadelnice, kterou režisérka, kterou oslovil ansámbl jednoho pražského divadla, aby podepsala dneska petici proti Babišovi. A ta dáma nechtěla s nima jít do konfliktu, řekla, že se o politiku nezajímá a nepodepíše. Načež na ní činili nátlak, ti spoluzaměstnanci, načež ta dáma podala výpověď. Protože má další křefty a domluvenou jinou práci a tak. Jo? A tohle se teď děje. Ano. Teď nejde o to náměstí, ale o to lámání chleba na těch pracovištích, v těch firmách, v těch divadlech, v těch redakcích. A oni zase přestřelují a proto si myslím, že to Babiš ustojí. Tak a teďka můžete hovořit. Slyšíte mě? Můj, takhle. Jenom jsem chtěl zdravit samozřejmě všechny ve spolek, úctivě. A jenom jsem se chtěl zeptat tady Přemek z Pardubicka Bohdaneč. Měl jsem dotaz. Povídejte. Ale docenta si nesmírně vážím za jeho názory, protože je velice, velice rozumnej a vy taky. Ale jedná se mi o jednu věc. Dneska, halo. Povídejte, my vás posloucháme. Dneska jsme v poloze, že dneska na vesnici není nikde takovýto malý zemědělství. Chci říct jednu věc, že když se do nás někde opře, tak jsme úplně prdali, když to zvolili nově, protože nemáme co žrát, jo? Čili tam jde o to, že když na nás najeli Švédové, no tak ty žili díky tomu, že furt tady bylo něco žrát, bylo něco loupit, v každém chlívku byla kráva, byla tam koza, jo? A dneska tohle to na vesnici nevidím, jo? Čili já dneska vidím jednu věc, velký problém, že když nás budou chtít utnout, kdokoliv nám vládnout, tak jsme prdeli, jo? Čili jak z toho ven, že jo? Odpovíme. Já hodně blbě slyším, protože neslyším vůbec žádnou odezvu. Tak, protože a když hovoříte, tak my jsme ticho. Takže, za vám. Takže si poslechněte to v rádiu odpověď, jo? Tak, pan Přemek velice pěkně dotkl se závažného rysu, řekněme, téhleté moderní společnosti. A to je hrozná koncentrace výroby majetku a tím pádem hrozná nepružnost a hrozná zranitelnost. A ta je opravdu, a to má pan kolega velkou pravdu, ta je zase nevídaná. To tady nebylo za druhé světové
světové války to tady nebylo nikdy v minulosti, že vlastně lidé jsou závislí na těch hypermarketech, na tom centrálním rozvozu, na té logistice a že jakákoliv turbulence bude bolet mnohem více, než bolela před 50 lety, ale i třeba před 10 lety. Protože velice správně řekl, nebo velice správně si všiml, že méně lidí má zahrádky, méně lidí má slepice, méně lidí si umí opravit auto, jo? A všechny tyhle věci se dějí. A není to jenom jaksi jev tady v České republice, je to jev všude ve vyspělé západní civilizaci. A tím pádem dojde-li ke krizi, ať už válečné nebo ekonomické, tak ten průběh bude nesrovnatelně horší než kdykoliv v minulosti. Já jsem zase optimista v tom, že se lidi přizpůsobí, že život si cestu najde. Jo? Teď nejsou stáda a zvířata do roka, do dvou budou. Jo? Ale ten začátek bude velice těžký. Velice těžký. A v té souvislosti se občas chytám za hlavu, když slyším takové to šavličkování těch našich představitelů proti tomu Rusku. Jo, že prostě povedeme válku a obsadíme a potáhneme. Protože si říkám, že ta západní Evropa a střední Evropa nemá vůbec žádnou rezistenci, vůbec žádnou civilní obranu, vůbec nic. V takových podmínkách blbnout s válkou je naprosté šílenství samozřejmě. A ona to nemusí být válka, ono cokoliv se bude dít, tak to bude bolet mnohem více, než to bolelo před 20, 50 nebo 100 lety. Já bych k tomu dodal jenom to, co mi říkala moje babička, která zažila dvě světové války. A ona říkala, že před tou druhou světovou válkou na tom malém městě, spíše větší vesnici, co bydleli, tak nikdo neměl taky žádný zahrádky a tam měli kytky. Ale jakmile přišla okupace, tak během jednoho roku se vykopaly růže, říkala babička, a jiné kytky a nasadila se zelenina, chodilo se na trávu, začaly se chovat slepice, králici. A v podstatě babička říkala, že díky králíkům ta vesnice přežila okupaci. Protože to bylo ano. Skoro v každém baráku. Ano. Tak já jsem, pane docente, přesvědčen o tom, že kdyby opravdu došlo k téhle situaci, tak ty lidé, ti Češi, to mají v sobě geneticky zakódované, historická paměť národa, že se k tomu zase vrátí a přežijí ty na vesnici. Horší to bude z městy. Tam to bylo špatné i za té okupaci. Jako to vždycky bylo horší z města. Ale pro boha, nepřihánějme tady ty strašidla, ale pan Přemek měl prostě pravdu obecně, že ta obrovská zranitelnost té moderní společnosti je nevídaná. Je nevídaná. Tak já vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Řezníček. Můžete hovořit, pane Řezníčku. Dobrý den, zdravím, krásný večer, zdravím i Martina Konvičku, nějak mi to tam rachtá, takže položím připomínku nebo a budu sledovat na rádio. Ano, ano. Takže já bych chtěl právě, jako já se živím jako kamioňák a musím potvrdit ty slova toho pána, co volal přede mnou. Tady vlastně, když ty kamiony přestanou jezdit, tak vlastně ty lidi umřou hlady, protože to se vozí odevšad ze světa, jenom minimum je vlastně z Čech, jako. Ano, já to taky vidím víme. Vlastně dnes a denně a to je prostě, to vydrží, já nevím, týden republika a pak vlastně dá se říct, že chcípneme hlady, maximálně o vodu si teda asi nějakou dojdeme ke studánce, ale nebo jestli budeme mít skořínky, to pak teda nevím, jo. A ještě bych teda, když tady je pan Konvička, k ním ho zdravím ještě jednou, Martina, tak bych, když tady na to v rádiu, tak bych chtěl připomenout, že v pátek budeme mít přednášku v Karlových Varech od 18 hodin v restauraci Smíchovský pavilon na Lidické ulici číslo 2 a jste všichni srdečně zváni, každý, kdo poslouchá, včetně redakce Svobodného rádia. Tak a to by bylo tak nějak všechno a já jdu poslouchat vaší reakci, protože absolutně neslyším, co mi říkáte. Díky moc, nashledanou. Tak já potvrzuju Pavlova slova, že se můžeme vidět osobně v 6 hodin v pátek v Karlových Varech. Tak. Tak a pan Řezníček nemohl nic slyšet, protože my jsme nikdo nehovořil. No jasně. Tak,
Takže v podstatě a ta otázka, já teďka nevím, co se... On se neptal na nic. Ne, on potvrdil, ještě to rozšířil, řekněme, to zásobování na vlastně dálkovou dopravu, na další tenhle ten problém, že všechno se od někud někam vozí, ale tohle bych neviděl jako ten úplně nejzásadnější problém, protože něco se zase vozí od nás, jo? No, to zboží nebo to, ta surovina je to, že dneska se prostě holandský sýr prodává v Polsku a polsky v Bulharsku a tyhle věci dějí, to by bylo snad první, co by skončilo, že jo. Ale no, ta druhá otázka by byla ta vybitá stáda, ta neosetá pole, ten nedostatek osiva, zeleniny, ale to se prostě nějakým způsobem podá, ale trvalo by to a opravdu ta schopnost přežití, řekněme, je v tom obyvatelstvu čím dále, tím horší. Ano. Ale já k tomu ještě podotknu, že přece, vážení posluchači, tohle byl taky jeden z důvodů, proč jsem do toho aktivismu šel. Jo? Takhle, málo kdo má tak nepraktické povolání a tak málo praktických schopností jako akademik přírodovědec. Tak něco umím, že jo? Ale jestli si rozumíme, já jsem závislý na tom, aby ta společnost fungovala, prosperovala a aby byl mír. Jo? Aby tady běhali frajeři prostě s kudlama po ulicích a vázlo zásobování a táhlo se na Rusko a podobně. Proto chci, aby ta společnost zůstala, aby se samozřejmě spravovala, jo, aby se nějakým způsobem vyvíjela, ale abychom zůstali, řekněme, míru milovnou a klidnou civilizovanou zemí a ne nějakým Kongem. Jo. A co mě osobně udivuje a nad čím opravdu kroutím hlavou je, že tolik, řekněme, kolegů s podobnými osudy, to znamená velkoměstských intelektuálů, vysokoškolsky vzdělaných, zaměstnaných něčím totálně nepraktickým, pracuje přesně v opačném směru. Mm. Jako by prostě uspíšovali tu apokalypsu, která je semele první. Tady prostě babička z Vysočiny, která má tu zahrádku a ještě si, nebo babička, obelec babi, prostě mladá bába tady z Vysočiny, prostě dvacítka máma, která si ještě pamatuje, jak se prostě chová prase, protože to viděla u svých rodičů a která prostě umí sednout za traktor a postarat se o sebe, tak ta ten problém nebude mít takový, jako ta slečna zaměstnaná dneska v Člověku v tísni. Jo? A ta slečna zaměstnaná v tom Člověku v tísni bude pak závislá na té traktoristce z Vysočiny, na kterou dneska nadává. A k tomu prostě dojde. Já pevně věřím, že traktoristka z Vysočiny se nakonec smiluje a zbytečné oběti nebudou. Ale zkrátka dobře, je neuvěřitelné, že ti městští pseudointoši vlastně uspíšujou tu katastrofu. Já bych jenom dodal k tomu, co říkal pán, že má pravdu, protože v roce 90 za statistiku za rok 89 byla Československo, v té době Československo, z 97% potravinové soběstačné a velkou část potravin jsme předávali do RVHP. V současné době pracovali jsme v zemědělství, tedy v prvovýrobě potravinářské, pracovalo 32% lidí. V současné době jsme soběstační, když to vemu v globálu, asi ze 14,7 až 15%. Jsme třeba více soběstační třeba ve výrobě vepřového, kde to je asi 37%, nebo v mléku. Ale ta soběstačnost je záměrně zničená. To byl ten důvod, abychom byli v podstatě vydíratelní jako stát. A druhá věc, pane docente, je zničení, jestliže chci ovládnout zemi, zničím její obrany schopnost. To znamená, že se zničily a zrušily armády. A to je další věc. Ano. A nejenom armády jako takové, ono, co si budeme povídat, ty armády Varšavské smlouvy nebyly žádný med, ale hlavně schopnost je rychle postavit. Ano. A vlastně máme pěkný čas, koukám, já teď, tady, když jsem v terénu a tak na večer, že jo, si podruhé čtu pěknou studii Emmeta Scotta
v angličtině Muhammad and Charoman, česky by to bylo, že jo, asi Muhammad a Karel Veliký, popisující právě tu mnou čím dál oblíbenější dobu toho nástupu islámu a temných století, prostě toho nejtemnějšího raného středověku. A zrovna než jsem šel na tenhle pořad u večeře, já mám hrozný zlozvyk číst si u jídla, tak zrovna u večeře jsem znovu četl takovou zajímavou pasáž, kde ten autor říká, všimněte si, že nejcivilizovanější části tehdejšího světa, taková ta nejkulturnější, nejkultivovanější, nejurbánější centra té doby, v podstatě padly pod tím islámským náporem naprosto rychle a naprosto bez odporu. Mluvím o tom často, ale co byly nejcivilizovanější centra světová nebo tady euroazijská té doby? Nebyl to Řím, jo? Byla to Alexandrie, Antiochie, dnešní turecká Antákia, Jeruzalém, Mezopotámie, to znamená dnešní Irák, Kartágo, to znamená dnešní Tunisko, ale taky třeba Španělsko. To byly prostě nejcivilizovanější centra té doby z různých důvodů. A pak říká, že ten arabský nápor se zastavil až ve chvíli, kdy dorazil do oblasti, řekněme, primitivnějších, barbarštějších, žijících pořád v té kmenové společnosti, což ale na druhé straně znamená nezapojených tolik do nadnárodního obchodu, schopných jakési domobrany nebo rychlé obrany, schopných ad hoc odporu jakéhosi gerilového. A to bylo Pireneje, že jo, španělsko-francouzské pomezí, Řecko s řeckými ostrovy, nebo taky třeba takové ty hory na rozhraní dnešního Turecka a Sýrie, Iráku. Jo, tam byl ten nápor zastaven. On se vlastně zastavil v těch tehdy primitivnějších, v tehdejších zapadákovech, taky v západní Africe, Maroko dnešní, prostě oblast Berberů. Jo. To znamená, on tam vlastně těmi nejcivilizovanějšími kraji ten nápor prošel velice hladce. A v zapadákovech se buď zbrzdil, nebo zastavil úplně. A to je přesně ono. Ty zapadákovy, tam byli lidi se schopni o sebe lépe postarat, improvizovat, že jo, přežít bez toho globálního obchodu, stavět ty armády, řekněme, zmoci se na nějaký nejprve třeba chaotický a posléze organizovaný odpor. A v tomhle buďme trošku optimisté, my sice se tady žehráme na to, jak je to všechno propojeno a jak ty kamiony a tak, ale pořád je Česko ve srovnání třeba s mnohými oblastmi západní Evropy tím zapadákovém a já si myslím, že na to máme to tady zastavit. Já tomu věřím taky a právě proto za to bojujeme tady v rádiu. A já bych ještě dodal k tomu všemu, co jste tam správně říkal, pane docente, jednu velmi podstatnou věc u toho zapadákova v tom raném středověku. A to byl pocit sounáležitosti, ano, a disciplína. Na rozdíl od měst, kde se tvořily různé zájmové skupiny, které byly v sobě vepři vzájemně, tak na těch vesnicích v tom zapadákově tam vládla přísná hierarchická disciplina, takže tam ten odpor i válečný, vojenský, byl mnohem snažší než v těch rozhádaných centrech kulturních. Určitě, navíc ty centra byla zvyklá na, v podstatě na to, že je brání profesionální armáda. Armády, ano. A jak, úplně stejně jako v dnešním NATO, že jo? A jakmile ta profesionální armáda utrpěla první porážku, tak se rozsypala. Ano, ano, ano. Když to ten venkov, ten sice taky patřil k těm velkým říším, ale přece jenom své drobnosti a já nevím, svou bezpečnost a tak museli řešit na takové, rozumíte, legie nemohly být všude, takže se o sebe museli postarat trošku sami a to byl základ toho pozdějšího odporu. Je to tak. Takže jdeme na další otázku, který pokládá Pavel od Kladna. Dobré parno, pánové. Chtěl bych se zeptat pana Konvičky, co říká postupnému přibývání muslimů u nás a co můžeme proti tomu dělat? Říkám tomu, že se snažíme tady ne my, ale establishment a hlavně mohamedáni napodobovat tu západoevropskou cestu a současně to popírat. Že jo? Kebabáren přibývá, muslimských studentů přibývá, zahalených ženských neměstech přibývá a všichni tvrdí, že ničeho nepřibývá. No co proti tomu můžeme dělat? Tak úplně první věc, je to hrozné, ale prostě nekupujme ten kebab.
jo, stěžujme jim tu situaci, ale zároveň se, ono je to hrozně těžké samozřejmě, zároveň se chovejme slušně, jo. Buďme rezolutní, ale dávejme, prostě dávejme jim najevo, že ne, že tady nejsou doma, ale že před nimi nebudeme se sklánět, jo, takže když frajírek jde, nebo když jich jde partička po cestě, koukejme jim do těch očí. Dělejme pravý opak toho, co chtějí. A ještě bezpečnostní expert, který tady často vystupuje, pan Jan Skalický, tvrdí jednu věc. Stále ještě u nás platí zákony. A jestliže vidíme ty migranty, kteří by nedodržovali naše zákony a pravidla slušného chování vůči domácí majoritě. Ano, okamžitě, volejme okamžitě policii. A okamžitě volat policii. Přesně okamžitě, tak. Protože těch zpráv z té Prahy a podobně je čím dál tím víc o pohvizdování po holkách, tyhle ty věci, ale prosím vás pěkně okamžitě. Protože dávejme jim prostě najevo, že to tady není Německo, že to tady není Belgie a že to tady zkrátka nebudou mít jednoduché. A současně buďme připraveni na to, že nás vlády mohou zradit, já neříkám, že to udělají, že nás vlády mohou zradit, takže, jak se říká, klid a prach v suchu. A jinak jeden z našich posluchačů, pan Gebauer, je u policie a když jsme se na to téma bavili, tak říkal, že ti policajti, státáci, teď nemluvím o těch měšťácích, protože já nemám k měšťákům velmi dobrý vztah, tak ti státní policisté, když by zavolali, že tam dělají nějakí tihleti lidé, kteří tady nemají domovské právo, bordel, abych to tak řekl lidově, takže by měli zasáhnout velice rádi, protože se jim to taky nelíbí těm klukům policajským. Takže opravdu, jakmile se něco takového dozví volat, tu, já nevím, tu 158, a oni by tam měli co nejdřív přijet a udělat pořádek. A shromažďovat důkazy. Prostě a shromažďovat, ano. Kameru na mobilu skoro každý, že jo? A teď od našeho kamaráda, který by se taky někdy s vámi v Budějovicích setkal, pan doktor Pepa Žižka. Když jezdím na chalupu, tak obvykle potkám Flixbus z Araby, hijáby, naposledy i tři černochy. Nevím, kam jedou. Někdy asi na Vimperk a do Německa. Říkám si, že se z Rakousku vyhýbají přechodu Rakousko-Německo a berou to přes nás. A nebo někteří z nás ustávají, zůstávají. Nevíte o tom něco, pánové? Vyhýbat se Rakousku je logické, pokud je to ta vlna, která jaksi jde z toho Balkánu, ale prosím vás pěkně, to taky mohou být němečtí, jaksi machometáni, kteří tady chodí nakupovat, bavit se, otravovat všechny ty kebabárny, třeba jako vrcholek ledovce. To jaksi nevlastní nějací Tunisané nebo Syřané, to vlastní Němci, prosím vás, Rakušané a podobně, prostě občané těch sousedních zemí, jo, z titulu toho, že jako občané EU tady mohou, že jo, svobodně podnikat bez jakýchkoliv překážek. To znamená prát peníze v případě kebabáren a zakládat předsunuté pozice. Ano, no, samozřejmě ano. Nevím o konkrétních dodávkách a ku podivu, člověk občas narazí i na turisty, skutečné. Jo? Nějaké, nevím, partička Saudů, která se tady přijela bavit a vyrazit si z kopejtka, ale muselo by se prostě vědět konkrétně, o co jde. Já jsem třeba konkrétně z ten Flixbus hodně jezdí na Prahu na nádraží Florence. Byl tam se podívat náš taky častý host a jinak šéfredaktor časopisu Šifra, pan Milan Vidlák. Hovořili jsme tady o tom, že se tam zajel podívat na základě informací od našich posluchačů a opravdu tam z toho zeleného Flixbusu v té Florenci vylézali černoši to byli, s velikými kufry a nevypadalo to na turisty nebo na to, že by si je dali vyhodit, protože ti černoši měli i dva kufry sebou. Takže to vypadalo... Typičtí uprchlíci, kteří si vzali raneček a prchají, ano, před válou. Přesně tak. Přesně. A vylejzali z těchto těch Flixbusů, nebo jak se to jmenuje, Flixbusů,
zelených. Z žádného jiného společnosti, pane docente, ne, jenom ten Flixbus. A rozcházeli se a čekali tam na ně už naši občani, naše mladí, a ty si je rozebírali. Tak tohle to je očité svědectví a já jsem to viděl na vlastní oči na konečné metra z Ličín, kde je zároveň i autobusové nádraží, jezdí si po okolí, a tam jsem už dvakrát viděl, že tam vylezla z metra ta horda těch lidí s těmi velkými kufry, černoši to byli, a vždycky jich potom byly 3, 4 a jedna mladá holka, nebo dvě mladé holky, a vedli si je k různým autobusům na různé směry. Tak ty se tady usazují a naše vláda s tím nic nedělá. Ale jak říkám, budu chtít na panu Kotenovi, jestli bude v tom něco jako šéf bezpečnostního výboru sněmovny dělat. Tak, poslední otázka dnešního pořadu. PPS, pane Kapal, a co Byzantská říše? Ta byla nejrozvinutější civilizace v Evropě v 7. až 12. století. Ta bojovala s islámem srdnatě až do bitvy u Manzikentu. Vlastně máte pravdu. No. Takže ano, Byzantská říše bojovala, ale podívejme se dneska, jak to s nimi dopadlo. Pane docente? Já o tom budu zrovna přednášet v těch Varech v ten pátek. To znamená... zapomněl jsem název té restaurace, protože já Pavlovi zavolám, ale určitě to půjde najít na stránkách SPD Karlovy Vary nebo kde, někde jinde. Dějiny Byzantské říše a jejího pádu, to by bylo na hrozně zajímavou debatu. Je to jedna ze zapomenutých, takových jako potlačovaných kapitol evropských dějin. Je v tom spousta záhad nebo pořád ještě nevyjasněných otázek. Ale v zásadě, když to úplně zjednoduším, se dá říct, že se vyčerpala. Že prostě nevydržela bojovat věčně. A že samozřejmě jednou z chyb, kterou udělala, právě to bylo kolem toho Manzikertu, bylo, že nahradila, řekněme, systém domobrany a regionální armády švýcarského typu žoldnéřskou armádou. A to se stalo poté, co začala trošku vyhrávat. Byzantská říše se prostě 300 let držela v těch horách na dnešní syrsko-turecké hranici. Což je neuvěřitelné, jak dlouho se tam udrželi a jak drsně prostě to probíhalo. A pak jako by na chvíličku se štěstena obrátila na křesťanskou stranu. Do značné míry to souviselo nikoli s vývojem byzantským, ale s vývojem jako vnitroislámským. Jak už to bývá, oni se jednou za čas prostě pustí do sebe. A tam jakoby byla ta Byzantská říše chviličku pyšná. Začala se spolehat na žoldnéře a ti prostě v kritické chvíli zklamali. Ale to byla jenom jedna z mnoha epizod, jo? Mluvit tady ve dvou minutách o něčem, co trvalo 1000 let, je samozřejmě téměř hřích a neměli bychom to dělat. A měli by o tom mluvit samozřejmě historici, měli by o tom být historické pořady a dokumenty. Není toho mnoho, protože opravdu je to taková kapitola evropských dějin, která je naprosto klíčová a současně tak trošku opomíjená a dokonce tak trošku neznámá. Ano, máte pravdu. Takže máme po 21. hodině. Pane docente, já vám moc děkuji, že jste si na nás udělal čas, i když jste na té výpravě pro ty motýlé. No, naopak, pane redaktore, to je právě docela fajn zpestření. Člověk má střídat aktivity a tady v tom hotelku mají dole restauraci otevřenou do 10 hodin. Tak já už bych to utnul a půjdu vystřídat aktivitu dvěma točenýma, abych ten večer opravdu měl takový... Zakončil příjemně, jasný. Ano, takže nashledanou, milí posluchači, a dobrou noc a děkuji za pozornost. Já vám taky děkuji a přeji, ať se vám daří, a přeji taky dobrou noc. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Martinem Konvičkem a vaš zájem. Já se omlouvám, že jsme nevzali všechno, nestihli, protože to se nedá. Bylo toho opravdu hodně, takže se omlouvám. A teď se už budu hloučit i já s vámi a ze studia Beta. A doufám, že i další pořady Svobodného rádia, jak dnešní,
tak i zítřejší se vám budou líbit a jenom anoncuji, že zítra bychom tady měli, nebo máme domluveno, že tady ve studiu bude bývalý ministr vnitra, bývalý velvyslanec v Ruské federaci na Ukrajině, pan Jaroslav Bašta. Takže to je ode mne dneska úplně vše a přeji dobrou noc a ať se vám další pořady Svobodného rádia i ty dnešní líbí.